Většinu svého života jsem prožil ve stínu svých rodičů, úspěšných profesionálů. Moje dětství bylo poznamenáno rozvodem rodičů a častým stěhováním, což mě přivedlo k samotářství a úniku do virtuálního světa počítačů. Přestože jsem byl nadaný, s IQ kolem 130, nikdy jsem svůj potenciál plně nevyužil. Opustil jsem 2 vysoké školy a měl několik neúspěšných pokusů o kariéru. V roce 2003 jsem vyhrál v televizní soutěži Chcete být milionářem? 320 000 korun, ale místo štěstí mě to přivedlo k hlubokým depresím a myšlenkám na sebevraždu. Inspirací mi byla Olga Hepnarová, která v roce 1973 spáchala masovou vraždu. Rozhodl jsem se jít v jejich stopách a plánoval jsem střelbu v pražském metru. Po několika neúspěšných pokusech a dalších sebevražedných myšlenkách jsem byl nakonec zatčen a odsouzen k doživotnímu trestu. Jmenuji se Viktor Kalivoda, ale spíš mě budete znát pod přezdívkou Lesní vrah a tohle je můj příběh. Narodil jsem se 11. září 1977 a část mého dětství jsem prožil v Přestavlkách. Moji spolužáci ze školy v Litoměřicích mi dali přezdívku Vicky Kali. Po rozvodu mých rodičů v roce 1992 jsem se přestěhoval do Slaného, kde jsem žil v bytě mého otce. Často jsme tam byli s mladší sestrou sami, protože otec kvůli práci hodně cestoval a matka, která byla praktická lékařka, žila a pracovala v jiném městě. Ve svých 15 letech jsem začal studovat na gymnáziu ve Slaném. Byl jsem tichý a introvertní student, který nevyčníval ani akademicky, ani chováním. Volný čas jsem trávil převážně doma u počítače, což odráželo mé sklony k samotářství. Moji rodiče byli vzdělaní a úspěšní profesionálové. Otec, bývalý voják a expert na vzdušnou obranu, pracoval po roce 1998 4 roky pro českou armádní misi v NATO v Bruselu a poté získal pozici civilního zaměstnance v centrále NATO. Mé IQ bylo naměřeno na hodnotě kolem 130, což mě řadí do vysokého nadprůměru. Přesto jsem svůj intelektuální potenciál nikdy plně nevyužil. Po maturitě v roce 1996 jsem začal studovat na Přírodovědecké fakultě Masarykovy univerzity v Brně, ale studium jsem zanechal po půl roce. Následující rok jsem se pokusil studovat na fakultě informatiky, ale ani zde jsem neuspěl. Po opuštění 2 vysokých škol jsem absolvoval 5měsíční náhradní vojenskou službu a krátce se pokusil o kariéru u policie, kterou jsem však také brzy opustil. V roce 2000 jsem se pokusil o studium na Pedagogické fakultě Jihočeské univerzity v Českých Budějovicích, kde jsem studoval obor matematiky. I přes úspěšné zvládání studia jsem školu po 2 semestrech opustil. Po krátkém angažmá jako tramvajový řidič, které skončilo propuštěním pro hrubé porušení pracovní kázně, jsem se vrátil do Slaného. V roce 2003 jsem se zúčastnil televizní soutěže Chcete být milionářem, kde jsem vyhrál 320 000 korun. Plánoval jsem investovat výhru do cestování, konkrétně bych rád navštívil Ceylon. Během svého života jsem bojoval s myšlenkami na sebevraždu, což jsem popsal ve vazební věznici. Tyto myšlenky mě pronásledovaly zejména v době, kdy jsem pracoval jako tramvaják. Jizvy na rukách, které jsem si způsobil řezáním, byly důkazem mého psychického utrpení. Z části svých peněz jsem si pořídil legálně 2 zbraně Glock 34 a zásoby střeliva. V té době jsem již trpěl depresemi a často jsem bloudil noční Prahou. Několikrát jsem se ocitl na Nuselském mostě, kde jsem uvažoval o sebevraždě, ale nikdy jsem se neodhodlal skočit. Mé myšlenky se začaly soustředit na Olgu Hepnarovou, která v roce 1973 najela nákladním vozem do skupiny lidí na tramvajové zastávce. Její čin mě inspiroval k vymýšlení vlastního plánu masového vraždění. Rozhodl jsem se, že budu střílet v pražském metru na trase C. Dne 4. října 2004 jsem měl vše pečlivě naplánované. Vybral jsem si konkrétní úsek a vagon mezi stanicemi Kobylisy a nádraží Holešovice. Tento úsek byl ideální díky své nadprůměrné délce a stabilní jízdě. Střelbu jsem plánoval zahájit v posledním voze soupravy, ihned po výjezdu ze stanice, a pro případ závady na zbraní jsem měl připravenou záložní pistoli. Po několika neúspěšných pokusech o masovou vraždu v metru jsem jednu ze svých zbraní vyhodil do popelnice a vydal se k Žampašskému viaduktu s úmyslem skočit, ale opět jsem se neodhodlal. Následovalo další období sebevražedných pokusů, střídaných plány na masové vraždy.
Od října 2004 do září 2005 jsem si s sebou do metra vzal nabitou zbraň minimálně 20krát. Poslední pokus se uskutečnil 13. září 2005, ale opět skončil neúspěchem. Byl jsem si vědom své vysoké inteligence a pochopil jsem, že k odhodlání k činu potřebuju kromě přesné střelby také psychologickou přípravu. Hepnarová si den před masakrem pomohla tím, že zničila své auto. Moje příprava spočívala v usmrcení zvířete, což jsem považoval za méně psychicky náročné. V polovině září 2005 jsem proto na pastvině v chráněné krajinné oblasti Křivoklátsko 3krát vystřelil na krávu, což mě značně rozrušilo. Po několika dnech jsem se cítil na svůj čin vnitřně připraven. Na konci září jsem zrušil bankovní účet a přestal plnit své závazky. Dne 10. října jsem si v 10 hodin a 7 minut označil týdenní jízdenku do pražského metra a vyrazil do jižních Čech. Následující den jsem znovu zastřelil krávu, aby jsem se přesvědčil, zda mi to půjde snáz než předtím. Bohužel pro mě to bylo snazší. Dne 12. října 2005 jsem se vydal z Českých Budějovic do Brna, kde jsem použil automobil své matky, Renault Clio. V Brně jsem se ubytoval v hotelu Intercontinental, kde jsem si předem rezervoval pokoj přes internet. Po příjezdu jsem navštívil nedaleké Nedvědice, abych si prohlédl okolí. Následující den jsem se opět vydal do Nedvědic. Tentokrát autem zamířil na místo zvané Jedlová, což je zalesněný kopec známý mezi místními. Zde s myšlenkami na vraždu jsem náhodně narazil na starší manželský pár, Františka a Boženu, kteří právě šli pro dřevo, aby měli co přikládat večer do kamen. Výběr obětí byl náhodný. Původně jsem spatřil muže sedícího na pracovním stroji, ale nejistý, zda je tam sám, tak jsem od útoku upustil. Později jsem narazil na zmíněný manželský pár. Na seniory jsem si počíhal mezi 12. a 13. hodinou na okraji pole a lesa. Nejprve jsem manžele předjel a zastavil na první odbočce do lesa. Ale když manželé místo odbočky pokračovali po silnici, nechal jsem se tím nerozhodit. Auto jsem znovu nastartoval, předjel je a odbočil na další lesní cestu, kde jsem zaparkoval. Počkal jsem zde nějakou dobu, ale protože se mi zdálo, že čekání trvá příliš dlouho a domníval jsem se, že manželé do lesa vstoupili jinde, rozhodl jsem se odjet. V tu chvíli jsem však na začátku lesní cesty minul manžele s vozíkem po třetí. Znovu jsem tedy otočil auto, po chvíli vjel na lesní cestu a zaparkoval na stejném místě. Když manželé vycházeli z lesa, na každého z nich jsem vystřelil nejméně 2krát z několikametrové vzdálenosti, přičemž muže jsem zasáhl 2krát do hrudníku a ženu do hrudníku a pravé paže. Poté jsem se přiblížil k ležícímu páru a oba ještě jednou střelil do hlavy, aby se netrápili. Po činu jsem se vrátil do Brna, kde jsem si dal v centru města večeři a prošel se kolem brněnské přehrady. Po další noci strávené v hotelu jsem si ráno koupil CD skupiny Metallica a vrátil se domů do Slaného. Pouze 2 dny, na to 16. října, jsem se rozhodl ukončit svůj život. Vydal jsem se do lesa nedaleko Malíkovic, kde jsem chtěl své trápení ukončit. Celé hodiny jsem se zastavoval, snažil se najít odvahu, ale nakonec jsem to nezvládl. Místo toho se ve mně začal vytrácet pocit viny za smrt 2 lidí, která mě pronásledovala. Když jsem pokračoval po lesní cestě, v dálce jsem zahlédl muže. Byl to Jaroslav L., kladenský podnikatel, který si užíval odpoledne ve své oblíbené lesní oblasti. Než jsem si to uvědomil, vytáhl jsem pistoli, kterou jsem měl schovanou v kufříku. Vystřelil jsem na něj jednou, možná 2krát. Když se otočil a začal utíkat, vystřelil jsem po něm několik dalších ran. Nevím přesně kolik. Možná jsem ho ještě jednou zasáhl, když se otáčel. Snažil jsem se mířit na hlavu, protože měl na zádech batoh. Když padl, přistoupil jsem k němu a vystřelil mu do hlavy. Poté jsem odešel. Byla středa, 19. října, kdy se vše začalo odvíjet mnohem rychleji, než jsem čekal. Jen den předtím mluvčí krajského ředitelství Policie České republiky pro Jihomoravský kraj vehementně popíral jakoukoliv spojitost mezi vraždami ve Středočeském kraji a na Jižní Moravě. Avšak následující den se karta obrátila. Svědci u obou případů si všimli tmavě modrého vozu Opel zaparkovaného u lesa. Ironií osudu tento vůz patřil mé matce. Když policie zjistila, že nábojnice nalezené na obou místech činu odpovídají stejné zbrani, bylo jasné, že obě vraždy jsou propojené. Středočeská kriminálka převzala případ a zveřejnila popis podezřelého a možného vozidla. Opel Corsa.
Média mezitím šířila zprávy o tmavém Oplu, zatímco já ve skutečnosti jezdil ve starším modelu Renaultu Clio. Oba modely aut se podobají a bylo mi jasné, že je jen otázka času, kdy mě policie vypátrá. Začalo se mi říkat lesní vrah, proto vám možná moje jméno Viktor Kalivoda nic neříká. Ve středu jsem se znovu pokusil o vraždu. Málem jsem zabil staršího muže, který sbíral dřevo v lese u křivoklátu. Naštěstí jsem se včas zastavil. Kriminalisté váhali, zda veřejnost varovat před nebezpečím v lesích, obávali se vyvolat paniku. Důkazy zahrnovaly nábojnice a střely nalezené na místě činu, svědectví o podezřelém muži s kufříkem a tmavém autě s ústeckou SPZ-kou. Díky databázím jsem byl jako hlavní podezřelý identifikován já, Viktor Kalivoda, vlastník zbraní typu Glock, jehož jedna ztracená pistole byla nalezena v Praze. Rozhodnutí zadržet mě nebylo jednoduché kvůli neúplným důkazům, ale riziko dalšího útoku bylo příliš vysoké. Zatčení proběhlo 20. října 2005. Po zatčení jsem byl umístěn do cely předběžného zadržení a podroben prvotnímu výslechu. Přiznal jsem se k vraždám, ale odmítl mluvit o svém motivu nebo dalších okolnostech spáchaných zločinů. Když mě dotázali, zda bych byl schopen zastřelit i dítě, odpověděl jsem, že nevím, protože taková situace nenastala. Od prvního okamžiku, kdy jsem se dočetl o Olze Hepnarové na internetu, mě její příběh neuvěřitelně pohltil. Byla to popravená žena, jejíž osud byl popsán v knize Oprátka za 8 mrtvých. Tuto knihu jsem si přečetl několikrát a s každým dalším čtením jsem se cítil více a více spojený s jejím příběhem. Olga Hepnarová měla v plánu zabít více než 8 lidí, ale její plán byl nedokončený. Postupně jsem začal cítit, jako bych byl nějakým způsobem vybrán, abych dokončil to, co ona započala. Bylo to iracionální, ale nemohl jsem se toho pocitu zbavit. Měl jsem dojem, že to ode mě očekává, i když jsme se nikdy osobně nesetkali. Vnímal jsem to jako svůj úkol. Říkám si teď, když přemýšlím o důvodech, které mě vedly k mým činům. Původně jsem před soudem o svých motivech mlčel. Teprve později jsem přiznal, že mě k činům vedla spontánní myšlenka. Když se blížil v dubnu den vynesení rozsudku, soudci mi 3krát nabídli příležitost vyjádřit se k obviněním a projevit lítost. Avšak já jsem tuto možnost nevyužil. Svůj mlčenlivý postoj jsem změnil až během odvolacího řízení, kde jsem konečně promluvil o svých motivech a důvodech, které mě vedly ke spáchání těchto hrůzných činů. Tvrdil jsem, že mě k ním vedl vnitřní hlas Olgy Hepnarové, známé vražedkyně. Dne 16. dubna 2006 jsem byl na základě paragrafu 219 trestního zákona odsouzen k doživotnímu trestu odnětí svobody. Dne 26. září 2010 páchal Viktor Kalivoda ve valdické věznici sebevraždu. Údajně si podřezal žíly. Na cele byl sám a tak ho tentokrát nikdo nezachránil. V roce 2024 byl na motivy vražd v českých kinech promítán film s názvem Lesní vrah. Případ Viktora Kalivody otřásl celou společnosti a zanechal za sebou nesmazatelnou stopu bolesti a smrku. Je obtížné pochopit, co přimělo mladého muže k tak brutálnímu činu, při kterém připravil o život 3 nevinné osoby. Tento tragický incident nás nutí hlouběji se zamyslet nad příčinami násilí a možnostmi prevence podobných činů. Podle dostupných informací Kalivoda trpěl vážnými psychickými problémy, depresemi a sebevražednými myšlenkami. I když tyto faktory mohly sehrát určitou roli v jeho rozhodování spáchat tento ohavný čin, v žádném případě nemohou ospravedlnit vraždu. Žádné okolnosti nemohou omluvit úmyslné ukončení života jiného člověka, což je ten nejhorší zločin, jaký může kdokoliv spáchat. Znepokojující je také skutečnost, že se Kalivoda nechal inspirovat případem Olgy Hepnarové, která v minulosti spáchala podobný zločin. Tato fascinace vraždou a přesvědčení, že ho k činům nutí hlas mrtvé vražedkyně, poukazuje na hluboce narušené vnímání reality a psychické zdraví pachatele. Společnost má právo a povinnost chránit své občany před jedinci, kteří se dopustili tak závažných činů. Největší tragédií zůstala nezměrná bolest a utrpení, které Viktor Kalivoda způsobil rodinám a blízkým zavražděných. Jejich životy byly navždy poznamenány ztrátou milovaných osob, jejíž osud byl spečetěn rukou chladnokrevného vraha.
Tento případ je mrazivou připomínku, že i v dnešní době čelíme hrozbě násilí a zla. Je naší společnou odpovědností usilovat o vytvoření prostředí, ve kterém převládají hodnoty soucitu, porozumění a nenávisti. Musíme být ostražití vůči projevům agrese a včas reagovat na varovné signály. Pouze společným úsilím a podporou duševního zdraví můžeme předcházet podobným tragédiím a budovat bezpečnější svět pro nás všechny. Pokud tě dnešní příběh zaujal a dovedl tě až do konce, chtěl bych ti poděkovat za tvůj čas a zájem. Byl bych rád, kdyby zanechal like a komentář s tvým názorem na dnešní videjko. Pokud máš zájem o další skutečné příběhy, rozhodně se podívej na ten minulý. Věřím, že tě zaujme stejně jako tento. Tak se tedy mějte a budu se brzy těšit u dalšího videjka. A hlavně se zapomeňte množit a mějte se rádi.